Moc vítám. Jsem upřímně úplně moc překvapená, jak je vás tady hodně. To jsem vůbec nečekala, protože nám se trošku počty, k tomu se ještě dostanu. Vítám vás moc na našem sborovém pravidelném pololetním koncertu. O úvod se nám postaral žestový soubor pod vedením pana učitele Lukáše Moravce. A dneska bude ten koncert v mnoha směrech takový úplně jiný než jindy. Naše sbory procházely letos takovou menší reorganizací. Hodně zpěváků ze Svitavánku přestoupilo do Svitavského dětského sboru, takže ve Svitavánku nám jich zůstala taková hrstečka. A z té hrstečky dneska uvidíte ještě hrstečku. A cvrčci jsou na tom trochu podobně. Je jich malinko a dneska je jich ještě polovička z malinka. Tak to bude úvod koncertu. Mám takovou zajímavou teorii. Možná, že někdo z vás má stejnou zkušenost, ale já si to jednou možná nechám patentovat. Vždycky, když jsou nemocný malí děti z prvního stupně, tak ty velký jsou všichni v pořádku. A když onemocní ty velký, tak zase ty malí jsou úplně v pořádku. Já přijdu v pátek na velký sbor, tam je polovina, tak čekám, že v pondělí budu odpočívat, když přijdu na ty malí a nebudu toho moc dělat a oni jsou nám všichni. A pak se to zase otočí. Takže nikdy se nedá s ničím počítat. Ale úžasné je, že počítám s vámi, s publikem. A my dneska ten koncert teď otočíme úplně od konce a začneme těma nejstaršíma. Úplně jinak, než jsme to dělali vždycky, než jsou první cvrčci. Cvrčci trpělivě čekají a na pódium teďka nastoupí smíšený pěvecký sbor Proměny. To jsou vlastně nejstarší zpěváci z našeho koncertního sboru, plus ti hoši, kteří od malinka to s náma vydrží až do toho jako mužného hlasu, bych to řekla. Až nám hezky se promění, odmutujou a můžou s náma nadále zpívat. A nám se pořád tento sbor obměňuje, protože ty chlapy se nám tak nějak proměňujou. Vždycky přijdou na chvilku a zase zmizí. A tato sestavu už máme takhle druhý rok, máme z toho radost velkou, teda já mám. Kluci jsou úplně super. Že jo, děvčata? No, netváří se, ale dobře. Trošku jsme obměnili kostýmy, protože se chystáme do Rakouska na mezinárodní soutěž letos v dubnu, takže děvčata říkali, když jsem se ptala, co chtějí mít na sobě, řešili jsme nejdřív triko, pak teda došlo na sukni, oni říkali, my chceme mít
to oblečení, jako máte barvu vlasů, paní učitelko. A já jsem teda dneska těžce zklamala, protože věřte, nevěřte, 14 dní scháním něco, čím bych to doladila, protože švadle na moji sukni nestihla, chápete? Takže já dnes vůbec neladím, ale za to oni budou ladit. Další věcí, kterou je výjimečný tento koncert, je to, že máme rok české hudby. Víte to, že všichni? Určitě. Určitě. Doufala jsem, že si to zapamatuju, nezapamatovala jsem si. V roce 1854 se narodil Leoš Janáček. Takže má výročí. Přikončí to datum 4, víte, ale já nevím kolik. Mám pocit, že Matysko tady má manžel, který to spočítal. Neříká nic. Asi 170, mám pocit, že to nějak vychází. Máme řadu autorů českých slavných, velmi slavných, kteří mají v tom letopočtu úmrtí nebo narození 4. A některé z nich ještě dneska uslyšíte. Teď bychom si rádi zaspívali píseň Leoše Janáčka Láska opravdivá. Vypověď
My se bohužel teda zrovna s tímto sborem příliš mnoho teďka české tvorbě nevěnujeme, přestože máme ten rok české hudby. Jenom něco malinko jsme připravili, protože v Rakousku jsme přihlášeni v kategorii P, což je populár. Takže teď půjdeme trošku do takového kvázi populáru, jsou to spíš jako na způsobu gospelu písničky. Do Rakouska máme přihlášené ještě trošku jiné, jako muzikál Million Dreams a podobné, které nám ještě dají nějakou práci, takže teď uslyšíte dvě skladby. První se jmenuje Ancient Words a druhá Praises of Holy Name.
Tak, pan učitel Lukáš Moravec nám teď se svým žáčkem. Já to předám. Děkuji za předání. Žáček se jmenuje Adam Keller. Pěvecký sbor Cvrčci, což je naše předpřípravka z děťátek z přípravného hudebního oboru, vede paní učitelka Maruška Dvořáková, která má právě včera po operaci 2 osmiček a nedala by to, bohužel s tím termínem nešlo nic dělat. Takže já jsem teď v situaci, kdy poprvé v životě na cvrčky potřebuju noty, protože neumím slova. Odpuste mi to. Možná budu zmatenější než ty děti, ale něco z toho vyjde. Výborně. Takže to jsou naši cvičky, které normálně má být 13. A my doufáme pevně, že když je teďka vidíte na tom koncertě a vidíte, kam až můžou ty děti dojít, takže nám přivedete nějaké další spolužákyně a tak další prvňáčky. Tak cvičci, začneme písničku o Krtkovi. Sobota, odlížel se po botách.
Pozvu na pódium Světavánek. Tak, v loni nás bylo 31. Ale většinu jako řadu z nich uvidíte ještě za chvilku. V prvních 2 řadách Světavského sboru. Letos je nás 17. Zpívají s nadšením a šturmem a ty nejsilnější zpěváci, ty nejstarší, většina z nich tady není, protože je v Itálii na horách, v Rakousku na horách a tak lyžujou, víte? Tak to se nedá prostě všechno skloubit naraz, ale my to nějak dáme. Takže teď vám Cvičci a Světavánek zaspívají spolu 2 písničky, které už známe od podzima. O podzimu, o zimě. Ještě něco zaspívali dneska, abyste nedopadli jako já. Krása. Dráček. Podle nich jsem to dělala, víte? Ne, oni podle mě. To nepamatuju. Písnička o zimě, taková hezká, lirická, cink, cink se jmenuje. Na pódiu zůstal náš minimální Světavánek. Chybí nás jenom 4, 6, 8, 9, 8, půlka zhruba. A to ještě máme takovou kombinaci, že, to je jedna, to nebudu rozebírat, prostě zaspíváme vám písničku Kupte strunu za korunu, pak bude následovat lidová Mariánko, Mariánko, dvojhlasně, podáme, tam počtu, pak bude následovat Mamince, krásná písnička pro všechny maminky, co tady v sále jsou, a těch je hodně, protože ty babičky jsou maminky. A závěrečná písnička bude Sluně. Kupte strunu
posledním sborem, Svitavským dětským sborem, o který se nám postarají 3 páni. Chtěli trošku přidat klavír předtím, jenom na pana zvukaře, a ti páni se jmenují, pojďte nastoupit, hoši. No, pojďte, od prvního. Mikuláš Kalvoda, jo, aha. No, výborně, ano, všechno, přesně tak. Mikuláš Kalvoda, František Šperka a Patrik Popelka. Takhle to má, to je 3 form. Pánové založili v loni trio. Už jsme dokonce byli i úspěšní, protože letos s tím triem na podzim byli na soutěži Stonovská Barborka, což je celostátní soutěž i s mezinárodní účastí občas, a té soutěže dostali 2. cenu, takže se jim docela dařilo a ještě samozřejmě nějaké plány máme. Teď vám zaspívají písničku od Suchého Šlitra, Krajina posedlá tmou. Krajina posedlá tmou, vzpomínky dosedla svou, nutí mě vrátit se tam, kde budu na věky sám, místo úsměvů tvých čeká jen řada smůzlů a místo lásky nás dvou, krajina posedlá tmou, když západ v očích ti plá, s tebou jsem naposled stál, i když si čekala víc, přijel jsem tenkrát ti říct, že mám tě na každej pád, jedinou na světě rád, a pak jsem zase jel dál, a západ v očích ti plál. Proč jsem se vracel tak rád, proč jsem měl touhu se smát, když cestou řekli mi čo, ta nikdy nebude tvou, že láska mizí jak dým, to dneska proklatěný. Jednou však musím se ptát, proč jsem se vracel tak rád, krajina posedlá tmou. Já se teď znovu vrátím k tomu, co jsem říkala na začátku, že máme trošku výjimečný koncert, protože máme rok české hudby. A tak jsem si dovolila tak úplně narychlo zařadit do programu jednu skladbu od Bedřicha Smetany. Bedřich Smetana má unikátní výročí, 200 let od narození a o 60 let později, 140 let od úmrtí. Je to celé takové kulaté a opravdu se tomu věnuje spousta lidí a spousta programů bude obsahovat takovéhle skladby. Jako Bedřicha Smetany, Leoše Janáčka, Antonína Dvořáka, na toho za chviličku dojde, to má taky výročí. A my bychom tady v té zajímavé sestavě vám zkusili zaspívat skladbu, která se jmenuje Přiletěly vlaštovičky. Je to z cyklu 3 ženských sborů, které Smetana napsal. A máme takové zajímavé obsazení, čili děvčata 2 uprostřed měly zpívat 3. hlas, ovšem se zjistilo, že když to kdysi cvičili, tak zpívali 2. Takže zpívají 2. Náměst byl 3. s Naninkou a já teda skoro nespívám, nevadí. Skačinku posílí naše nová paní kolegyně Veronika Pasterová. Přiletěly vlaštovičky z jara k nám, přiletěly, odletěly, Bůh ví kam, Bůh ví kam. Přiletěly
pódium nastoupí Svitavský dětský sbor, náš poslední dnešní účinkující, hned před závěrečnýma 2 skladbama. Nastoupí na pódium Jsou tam, čekají. To už je trošku armáda, že jo, malinko. Loni bylo 26, i v těch 26 vyhráli celostátní soutěži Zlaté pásmo, takže zpívali dobře. Teď jsme mluvili o Bedřichu Smetanovi, rok české hudby pokračuje Antonínem Dvořákem a od Antonína Dvořáka vám z cyklu Moravské dvojspěvy zaspíváme Šípek. Následují 2 písničky opět českých skladatelů, ty ale nemají žádné kulaté, takže první bude od Zdeňka Lukáše Teče voda a druhá skladba je Josef Bohuslav Ferstr Lesní studánka, to bychom rádi připravili do toho Rakouska.
ne, myslím, že ti autoři před 150 lety psali překrásnou muziku. Teď následuje jedna taková trošku mimo ten repertoár, ne česká hudba, teď to bude gruzínská skladba, jmenuje se Meca Telegram, o datlovi a různých lesních zvířácích a o tom, že přírodu potřebujeme chránit a hodně ji jakoby ošetřovat. A když jdeme do lesa, nadechneme se, že z toho získáme tu energii. Meca Telegram. Před těma posledníma dvěma společnýma písničkama pro všechny sbory máme na pořadu teď poslední píseň našeho vystoupení. Je to takový, víte, jak v krasobruslení, když si někdo nechá nejtěžší figuru na konec, tak musí být opravdu hrdina, aby to vydržel. Tak takhle jsem si teďka ublížila já. Na konec celého koncertu vám zaspíváme to nejtěžší. No prostě ta skladba trvá 5 minut. Děťátkům tady v první řadě a světavánku musím říct, že ta skladba má různé pauzy. Zkuste vydržet netleskat. Ten konec rozhodně poznáte. Tak teď netleskejte, nebo ještě ne chvilkama vydržte, tam se pořád něco bude dít a jsou tam takové díry v tom. Skladba se jmenuje Fašank, našeho českého autora Luboše Fischera a vy pravděpodobně všichni vám nemusím vysvětlovat, co je to ten fašank, že jo? Cože je to? Cože je to? Jo, to byla otázka, co je to? Co je to? Co je to? Takže česky. Fašank se tomu říká asi na Moravě, možná na Slovensku, nevím. Každopádně v Čechách masopust. A to už všichni víte, co je, ne? To jste tady v lednu? No jo, tak Světavánek ví. No výborně. Takže fašank neboli masopust. Velká noc bude.
pěsnička má svůj konec a i trnice 2. To tam nepatří. Každá pěsnička má svůj konec a i trnice 2. Máme pro vás připravené 2 poslední písně, teda jednu společnou a jednu takovou tradiční. Takže tato písnička je od Petra Ebena, jmenuje se Barevný svět. Zapojíme cvrčky, světavánek, velký sbor. Zaspíváme si o barvičkách.
moc omlouvám, že jsem to takhle narušila tu písničku, ale oni by to neusnuli by z toho. Už jsem jim to jednou slíbila a dneska jsme to i na zkoušce natrénovali, tak jsme to prostě museli vrátit. No, měla jsem to říct dopředu, promiň. Jinak děkujeme mnohokrát za veškeré zvučení a zařízení panu Danu Zezulovi, protože to stojí za to, jako jsme moc rádi, že ho tady máme. Možná, když už jsem u té děkovačky, tak bych zrovna poprosila i všem korepetitorům, takže na klavír teď doprovází Vojta Voštík. Světa Vánek doprovází František Soukal. A velký a největší sbor Petr Kašpar. V malém komoráčku s náma zpívala Veronika Pazderová, ještě jednou vám připomenu. Já se jmenuji Pražáková. Svěčky řídí paní učitelka Maruška Dvořáková, která tu dneska není. Dana jako vždycky všechno změní. Těsně předtím, než se to má dít, takže no, jasně, já vím. Já jsem si to myslela, že budete zpívat. Tak, Veronice, poděkujeme. Františkovi, Petrovi, Vojtovi, která tam sbormistryně uvolní 3 korepetitory. To je jedině naše Dana. Děkujeme Veronice za to, že pomohla se zpíváním a s dozorem. A děkujeme i Dani za to, že to takhle krásně umí. Vám poděkuju až po té písničce. Oceňování moc líbí. Já se strašně těším, až na konci toho koncertu jednou dostanou něco i všechny děti, co jsou na pódiu. Děkujeme za úžasnou atmosféru, kterou jste dnes večer s námi udělali. A chci kromě toho, že poděkovat Dani ještě jednou za to, že táhne sbory už spoustu let a že umí pořád v sobě najít tu energii, kterou předá a umí ji posunout přes ty děti ještě dál do toho obecenstva, takže to je úžasný. A samozřejmě bez toho, abyste byli vy, nejenže jste kdysi vyrobili šikovné děti, ale že jste je dali do zušky, že s námi vlastně táhnete tu káru a spousta rodičů funguje i jako dozory na našich akcích, na soustředění, a když vyjíždíme s dětma někam pryč,
Takže je to úžasná spolupráce a bez toho by to v podstatě nemohlo vůbec fungovat. Takže doufám, že vydržíte dál, budete to předávat i dál. Já jsem tady koukala malé děti na zvykání, ono to trošku dělá hluk, nebo vržou schody a tak různě. Ale věřte tomu, že oni se pak za těch 5 let tady na tom jevišti určitě objeví. Takže posílejte je k nám, je to úžasně prima. Děkujeme.